Ani Jung vítám vás u dalšího dílu Požních k Turkovi, u toho, který jste dlouho očekávali, protože jste komentovali Filipově cestu v Koreji a v Japonsku, že chcete hlavně cestopis, tak tady ho máte. Ahoj Filipe. Ahoj Gabrielo. Oceňuji tvůj korejštinu, ale ten přízvuk nebyl příliš dobrý. Já nejsem vůbec na ne, jazyky příliš dobrá. Za to, by tě, za to by dobrá, tě tam nepochválili. Ale aspoň uh, snaha se cení i v tomto snaha případě. Se, snaha se cení. Já spolupracuji už 8 let s jeho korejskou ambasádou, mm -hmm. takže vždycky to, že jako pozdravím a používám radost, ty jejich zvyky, víc. tak z toho mají radost. Ty jsi přijel z Ázie se slunečními brýlemi a v to době nosíš to? Je ne, ne, ne. ne. Omlouvám se, že mám sluneční brýle, ale... Uh, kvůli prezidentským volbám a mnoha rozhovorům, tak jsem prostě unaven a dneska jsem spal asi hodinu a půl, takže prostě mám citlivé oči. Tak se velmi omlouvám. Je možná, než, na, je to záměr, než, není než to... začneme koreou, tak uh, začnu tím, že dneska je pátek 13. Aha. a dneska začínají prezidentské volby. Deš volit, Filip, dneska? Budu volit zítra a ještě pořád uh, to jako oddaluju, hmm. tu nechutnou situaci, kdy tam budu muset hodit hmm. jednoho z těch retardů. Já to mám podobně, tady to dneska krásně voní, co kouří kouř Bořím Diktador, který se hodí tady k té lahvi, kterých je 18 na světě a docela dost mi to chutná, tak doufám, že to tady moc jako není na tebe příliš cítit. Ale Naopak, mě to, mě to voní. Pojďme ke Koreji. Byl jsi už někdy v Koreji nebo šlo o tvou první návštěvu? Ne, ne, ne. Já jsem jako byl třeba v Japonsku a různě v jiných částech mm -hmm. Asie, ale v Koreji jsem byl poprvé. A úžasné. když se tam byl poprvé, tak tě určitě nějakým způsobem překvapila nebo, nebo zaujala nějaká mentalita jeho korejců, Jak by je vlastně jednoduše popsal? Já mám, já mám korejskou kulturu podobně jako, jako víc kultur Třeba trošičku jako studovanou jsem si myslel dopředu a čekal jsem tam takový ty bizáry a to všechno, co, já, co jako člověk o Koreji tak jako zběžně ví z médií, z knih a tak dále. Ale překvapilo mě tam to, jak jsou třeba konzervativní v mnoha mm -hmm. směrech. Konzervativní myslíš v jakém smyslu? Jako, jako jejich zvyky, uh -huh. jejich jako taková přehnaná slušnost, až jako, že to je ještě extrémnější než v Japonsku. Což uh -huh. Poprvé, když jsem byl v Japonsku před mnoha lety, tak jsem z toho byl jako unešený a tady je to vlastně ještě takový ryzejší, čistší podobě. No. Ať už máme půlku ledna, já se vrátím k Vánocům, protože jsem tam byl přes Vánoce. Trávil si tam vlastně, jestli se nepletu, ještě druhý den. Jak konkrétně si ho trávil? Já jsem ho trávil docela zajímavě, protože jsem. Uh, brzy ráno vyrazil do demilitarizované zóny mm -hmm. ze Soulu a trávil jsem ho v podstatě na území mezi Severní a Jižní Koreou, kde bylo asi mínus 17 stupňů a dalekohledem jsem sledoval takové ty fiktivní vesnice, které jsou jako v Severní Koreji jako vytvořený, aby jako ukazovali, jak úžasně se jim tam žije a, mm -hmm. a tam jsem se jako, tam jsem jako trávil štědrý, den a potom jsem se v noci na večer vrátil do Soulu a měl jsem klasický štědrý večer v v takovém baru. A co s tím sledoval, že si takhle jel do demilitarizované zóny? Proč tak, tam tak, jako, tak, jsou to, že jo, tak Vánoce jsou křesťanský svátky. Byl jsem daleko, daleko od domova, byl jsem tam s kamarádkou, s nejlepším kamarádem a Lukášem Laverkou, jeden z nejlepších, nejchytřejších lidí, skvělý toho novinář a odborník na politiku a na strašně moc věcí. A moje pravá ruka dlouhodobá. Tak jsem prostě s velmi blízkými lidma takhle strávil Vánoce a přišlo mi docela vkusné uh, je do té demilitarizované zóny zrovna ten štědrý den, protože ono je to <coughs> takový jako že vlastně uh, vzdáš nějakou jako úctu těm lidem, kteří jsou jako za tím, za tím plotem a uh, nevím, A tam se jel mi to, sám do té demilitarizované zóny? Mi to, ne, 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 sám jsem tam nebyl. Tam, tam jako je poměrně velký ruch, ono je to pom, poměrně populární uh, prostředí, takže několik desítek, možná i několik set lidí za den se tam dostane a musíš musí k tomu pás a jsi prostě v takovým, na takovém území nikoho, mm. který teda jako je jako pod extrémní vojenskou kontrolou a, a jsou tam jakoby vesnice, kde žijou jenom vlastně ty vojáci se svými rodinama a je tam jako dost cítit teda taková hra na studený a jaderný války, je to takový jako docela, docela brutální. Mm. Já se k té Severní Koreji ještě dostanu, ale pojďme první probrat tu etiketu, jídlo, kulturu. Mm -hmm. Já nevím, Soul si každý představuje jako obrovský moderní město, že to všude svítí. Co já vím, tak nedávno tam na přechodech udělali takovou tu věc, že pořád všichni koukají do mobilu, mm -hmm. takže se ti rozsvítí na přechodu takovýto zelený světlo, abys teda nemusel zvedat tu hlavu nahoru. Jak tě, tak tam ty co, přechody co i mluví nebo ti vynadají, když <laughs> jdeš na Červenou, tam s tou všechno komunikuje, jako i toaleta s tou komunikuje. Mm -hmm. jako, je to prostě úplně jinde, ale tak na to jsem byl uh, zvyklý z Japonska, to je v podstatě na podobné úrovni. Možná v těch uh, luxusních hotelích je to ještě, ještě vyhrocenější, ale to není to, co mě tam jako šokovalo. Mě spíš šokuje vždycky ten kontrast toho konzervativního přístupu uh, s těma moderníma technologiem. Mm -hmm. A když teda říká, že mluví na mm -hmm. ale uh, hotely jsou úplně na jiné úrovni, ty jsi tam bydlel po hotelích, nebo jsi byl pořád na jednom místě? Ne, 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 já se já vždycky střídám prostě co nejhezčí hotely a na co nejhezčích místech, takže, takže si užívám vždycky nějaký ty mrakodrapy, prostě prosklený apartmán, abych měl co nejhezčí výhledy a tohleto, takže jo, byl jsem i třeba prezident, pak jsem byl v nějaký, jako v různých, v různých, mm -hmm. jako v hotelích, myslím, že na všech těch místech jsem si vybral do dost, dost hezký hotel a pro, probíral jsem tam ty nejlepší bary a nejlepší kluby a, a restaurace samozřejmě. No, probíral si nejlepší bary, nejlepší kluby a restaurace. Ona se říká, že tam vlastně nejsou moc úplně jako běžný bary, že ve většině tady těch barů a míst, kde prožíváš nějakou zábavu, dostaneš nějaký jako společnice, ale teď myslím společnice úplně sexuální, ale spíš společnice jako na pokec, nebo od rych, a jo, dostane, to od Ale tím, že jsem tam měl společnost, tak to bylo taky uh -huh. trošku, trošku, jiný, ale samozřejmě těch barů, tam je milion druhů, tam je všeho, všeho extrémně moc, tam je plzeňská hospoda jako se smaženým sírem, jo, takže, takže tam jsou i české hospody, jsou tam, jsou tam různé bary, různé podniky a vše takový to klasický barbecue, kde si grilluješ na stole, a jenom se to rozlišuje podle toho, jak moc jako luxusní ten podnik je a pak jsou tam klasický bary a oni všichni dělají všechno úplně jako, až jako ve vojenském řádu, takže když mm. jdou všichni pít, tak všichni opravdu jako to jako opijou dost ultimativně, podobně jako v Japonsku, že prostě všichni po práci v těch oblecích s těma v jdou a všichni se řízeně úplně v jeden moment sundají, takže to je docela, docela zážitek a, a samozřejmě jako všichni tam v Koreji i, i v Japonsku všichni vědí, kde je Česká republika, protože jsme tam známí a ty lidi jsou všichni taky jako, jako vzdělanější, hmm. než jinde ve světě, takže je to takový příjemný. Říkáš vojenský řád, disciplína, hmm. je to něco, co by mělo jít příkladem, nebo je to už až, až za hranou? Mě to vyhovuje. Jo. Mě to mě to vyhovuje a vlastně jako věřím, že třeba v osobním životě některým lidem to třeba nevyhovuje, když non stop jenom pracuju a musí se chovat jako vojáci hmm. doma v práci všude ale jsou, jsou, situace, kdy vlastně si furt uvědomuje, že my jsme tady hrozně rozmazlený v hrozném komfortu, že oni, když mají jako, jsou jako opravdu jako v mnoha věcech jako dál než my, tak přece jenom my si tady žijeme prostě v pohodlí. Oni moc hmm. úplně ne. A zase na druhou stranu je tam třeba vidět jejich energetická politika, že oni tím, že vyrábí vlastní jaderný reaktory a mají vlastní energetickou politiku, tak tam, i když bylo minus 10, minus 17, minus 5 celou dobu, tak minus 4 už jsem považoval za teplo, už za, za ty dny, že v Koreji je opravdu tu házima, tak oni všude nešetří vůbec jako teplem. Jo. Tam prostě jdeš, deš na tržišti venku v podstatě a tam jsou už nějaký teplomety, nikdo nezavírá dveře v restauraci a je minus 15. Jo. Takže všude jde Just... topení naplno, nic není za teplo. Prostě oni mají nadbytek energie, stejně jako Česká republika, hmm. akorát, že jim kdyby vládli takový úzři jako nám, tak je prostě taky hlavy. Jo? Tak... Vy jsem tam byl mimochodem právě v období, kdy je tam jedna z největších zim, jak jsem říkal, svítí sluníčko, ale fouká velký vítr. No. Tam vlastně chodí v takových těch spacácích, že jo. V těch dlouhých bundách je tam inverze velká. Byl se na to připraven, myslím tím oblečením? Byl poprvé. Poprvé jsem na to byl připraven, že mi se dala zimní bundu jako dárek, <laughs> takže jsem tu to mi dala, když jsem jel do Gruzie. A já většinou nosím kožich, ale tak jsem chtěl vypadat jako normálnější člověk, tak jsem tam nosil vlastně zimní bundu. Mm. Ale příště se vezmu kožich. Hmm. Není to úplně pro mě. Tam si říkal, že se obrážel bary, restaurace a takovéhle věci. Co nejzajímavějšího, teda se tam jedla pil? No, asi živou chobotnici. No. A nebo, jo, to nebo, jsem, to nebo jsem viděla to video. Tam jsou to jsou je... speciality, jako ještě, ještě mimo. Teda, jako, jedl jsem teda živou chobotnici, což je, což je divný. A ještě já, jako milu chobotnice a milu zvířata, tak je to takový jako bolestivý. E, když si to člověk uvědomí, nicméně oni jako amputují hlavu a ty chapadla dál žijou svým životem a brání se ti jako v ústech. A přisávají se ti na patro, na jazyk. Takže to a... je takový to, proč umírá hodně lidí, když to špatně <tějí> Ano, ano umírají tam na to tisíce rozvíklad. lidí ročně, nebo já nevím, hmm. nevím kolik, ale je to jako známý, že to jako vědí všichni, že se to musí opravdu jako dobře rozkousat, že to chapadlo se ti brání v puse velmi agresivně a pro Evropana, který jí normální jídlo, tak je to jako hodně velký nezvyk a musíš trošičku uh, trošičku jako takový sebezapření, hmm. to, je jako, to, je jako, jíst. Ale potom se na to zvykneš, ale jako ta nepříjemnost toho, že již něco živýho, je hrozná. A to třeba je něco, co mi na Aziatech vždycky jako vadilo, je jako neúcta k tomu, že neřeší to, jak zabijou tu věc, kterou jedí. Uh -huh. jo, protože jako z našeho pohledu v civilizovaném světě lidi zajímá, nebo aspoň e, trošku apelují na to, že když jedí nějaký maso, takže to zvíře bylo zabité nějakým etickým způsobem. Nebo takhle já aspoň vnímám vyspělou civilizaci. A když jsi v Japonsku nebo v Koreji, tak jsi v nejvyspělejší civilizaci na světě ale oni dělají to, že živí šneky, živí plže, živí mušle, tak dávají živý na gril. A to samý dělají jako s, s rybama, že prostě vezmou nějakou letlampu a teď jako živou rybu někdo jako někde dojde hmm. ohněm a Třeba pak... je to znak nejvyspělejší. zrazos. Ne, zvířat. ne, ne, to je znak hovatství, jo. to je okay. znak, to je znak toho, že nemají, nemají žádnou jako empatii a nemají vůbec soucit hmm. ani mezi sebou, mezi ostatníma lidma a nemají vůbec teda soucit se zvířaty, hmm. to mě teda strašně jako strašně vadí, takže jako jsem si odpustil samozřejmě nějaké jako věci typu verlibí sašimy v Japonsku, ale, ale, živou chobotnici nebo živou, ona není živá, ty chapadla se chovají jako živý, tak to jsem jako zkusil, ale všeobecně obecně je mi, to hrozně líto, jako oni hmm. tu přírodu opravdu jako používají jako vyloženě, že jako tak nějak mám pocit drancu. No. Tady do ta kačka hmm. se tě ptá, jestli je to dobré, jako chuťově, ta, ta hýbající se potvůrka. Jo, chobotnice všeobecně je dobrá, protože je živá, hýbe se, jenom jí dodává na síle na tu hosti. A je teda pravda, že jsem se v životě necítil tak plný síle, tak zdravě jako po pár týdnech tam, jo. protože to mm. u každého jídla je kimči, takže 15 krát za den fermentovaný zelí, což je asi dost zdravý. A jako je to, je to, je to extrémní zážitek. Jako Korea celkově je nej, jedna z nejbizarnějších zemí asi na světě a i Japonsko proti ní je úplně kultivovaná země. Oni, dávají do kávy mateřské mlíko. Vyrábí. To jsem mimochodem měl taky. To teda. jsem samozřejmě si dal, že jo, dávají, dávají, si často třeba placenta smutí, je velmi oblíbené hmm. smutý. Jo, že a to, to jsem měl taky. Já se k tomu nebudu radši vyjadřovat. <laughs> prostě tam se jako, děl, opravdu se jako v Koreji se dějou věci. Prostě, hmm. Tady uh, to by Kolář ti píše káva s čím, s lidským mlékem. Doufám, že se nevyrábí stejně jako to mandlové. Teď moje znalosti selhávají. Já, samou, a já vůbec <laughs> netuším, jak se vyrábí mandlové mléko. Mandlové mléko, to, asi se mandle nedojí, že jo? Takže to se asi nějak jako... Takže se jako Rozmixuje. ou, ou, <laughs> tak to je dobrý for, no. To, to nedošlo, ale... <laughs> ale... <laughs> jo, no to taky není, tomu se nedá říkat mléko, že jo? Uh, nějaký American gentleman se tě ptá, zkoušel jsi tu jejich studenou, studenou nudlovou polévku Nemion. a jaká je? Nemion je boží a můj kamarád Lukáš to nedal ale s kamarádkou jsme si to dávali jako, jako zlatý hřeb. Mm -hmm. jako působí to opravdu, jako když člověk jde úplně zbombený v sedm ráno po strašném mejdanu do lednice a neumí ani chodit, ani přemýšlet a sní tam něco studeného, co jako se studený normálně nejí. Jo. Tak prostě uh, jsou to ledový, jako ledová tříšť, v který jsou nudle a třeba tam jako řízek, který plave v té ledové vodě s ledem, až tam hážou kostky mm -hmm. ledu. A původně to snad pochází jako spíš ze severu, ze severní Koreje to jídlo. Je to samozřejmě daný tím, že prostě energie, čas a tak dále, že to je prostě rychlejší. A celkově ještě jsem si všiml, že asi neexistuje národ, který by si méně vážil tepla, než jsou Korejci, protože jako v minus 15 po soulu jde holčička, která má jenom pantofle prostě a nějaký kožich a pod tím má nějaký jako tričko, hmm. jo, prostě, a jde normálně jako, jako, že jde v pantoflích bez ponožek a je fakt minus 15 a ona normálně nese nějakou tašku. Když jsi ve Švédsku, v Dánsku, tak tam vidíš takový jako namakaný fréry, co tam chodí schválně v trenkách a v tričku hmm. ve sněhu a je že se otužujou a že to hrozně prožívají, je to taková jako póza, že jo. Angličani to dělají taky, holanděni to dělají taky, že v zimě chodí v tričkách, ale je to taková jako pivní fréřina. A tady jim je to prostě úplně jedno. Prostě, možná to je právě tou jejich disciplínou cvičení. No, oni, oni, jsou, prostě jako opravdu hmm. e, jako ukrutný, urputný a i se, samozřejmě, když se člověk začne zajímat do tu korejskou válku, tak i e, se říká, nebo i američani do dneška říkají ty pamětníci, že, že ti korejci byli, nej, jako, že, že, byli ještě mnohem brutálnější než třeba potom hmm. větnamci ve větnamských válce nebo ve válce ve Větnamu. A že vlastně jsou to asi jako nejdrsnější a nejukrutnější lidi, co hmm. jako existovalo, s kterými se kdy kdo jako utkal. Jo. Takže... Ještě takový strach ze Severní Koreji, samozřejmě. To jídlu, protože tady mám ještě pár otázek na tebe od diváků. Uh, to lidské mléko tady přijde Lusovi nejméně nechutné, teda pokud není schlapa. A to máš teprve Filipe štědrý den, co asi bude na menu za Silvestra. Uh, k Silvestru se dostaneme příště, kdy budeme řešit no. Japonsko, ale k tomu štědrému dní mi řekni, co si teda měl jako štědro večerní večeři. Když já jsem měla toho nechutného lososa, tak co měla? Ježíš losos, no to je <laughs> strašný. Ale já jsem já jsem trošku odpopil, já jsem měl štědro večerní snídani v demilitarizované zóně, že jsem měl tonkatsu jako řízek v šest ráno, to bylo zajímavý. A potom, potom večer jsem měl teda klasický tam je všude jako pivo a grilovaný a smažený kuřete jako, jako národní sport, pomalu v Koreji. Snažený takovém... že takový to jako no, pálivější, Tak, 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 tak mm -hmm. jako pálivý tohleto. Tak to, to bylo jako štědrovečerní opravdu už jako večírek, protože oni, oni mají štědrej den spíš mm. jako párty. A, a potom se mi povedlo, druhý den jsem teda jel do Busanu a tam byl busanský perimetr, je to strašně významný místo úplně na jihu Koreje, je to tam největší přístav. A to je teda město, kde jsem zažil ten opravdu bizár. Tam je to placenta smutý, uh, mléko z, z z žen, prostě právě a tak dále, tak to bylo to bylo asi jako nejdrsnější, nejdrsnější město, kde jsem kdy byl. A tam jsem byl v uzbecký čtvrti. Mm -hmm. A uzbeci, uzbečtí přátelé mi tam udělali, respektive už tam měli pro mě úplně náhodou připravený bramborový salát, jaký my tady známe, protože ten náš český vánoční bramborový salát v rámci Sovětského svazu začal být v módě někdy v 50. Mm. letech a všechny postsovětské země nebo sovětský země mají podobný bramborový salát, nebo aspoň si to myslím, třeba někdo opraví. Ale prostě Uzbeci mají, normálně jsem dostal misku českýho bramborového salátu, který máš ke kaprově. Hmm. Takže když se to takhle poskládá, ten, ten, řízek na ten štědrý den ráno a pak ten salát ten den potom, tak, tak nějak jsem, měl to vlastně jsem takou běžnou. tak jsem tu, tak jsem tu štědrovečerní večeři během dvou dnů jako poskládal nějak postupně, protože hmm. jsem se mezi ještě dal nějakou smaženou rybu. A, takže jsem to nějak jako, já jsem to nakonec uhrál. Takže Uzbeci mě zachránili. Jak se dobu přejižděl? přejížděl se takovým tím super rychlým vlakem? Já jsem super rychlým vlakem, ale proti Japonsku to furt není hmm. super rychlý vlak, je to takový zastaralejší. Nicméně, co je strašně fascinující, tak jsou jako celkově zvyky v té Koreji. jak jsem říkal, jsou velmi konzervativní, tak fenomenální je, že třeba v autobuse nebo ve vlaku se vůbec nesmí mluvit. Hmm. Opravdu člověk je považovaný za absolutního burana, pokud prostě mluví v, v hromadné dopravě, hmm. což mě hrozně vyhovuje pokud si někdo jako pustí telefon do sluchátek, takže ty sluchátka už jsou jako slyšet pro ostatní, tak ten člověk, tak každý na něj se podívá, každý no. si řekne, no Číňan na výletě. Jako. No a jak se teda balí mezi sebou Korejci? Taká se běžná na... balí, jako když chci zbalit holku, no, tak počkej, ho služí, tak, tak oni přece net, netráví ve vlaku a v autobuse non-stop čas, ne. Tak. Jako samozřejmě pohledem, že jo? Tak jako v tom vlaku šly krásní holky, který se na to jako usmívají, ale prostě se v tom vlaku nemluví. Možná je občas někdo zašeptá. No. Hmm. Tak když tam, když tam třeba jde průvočí, který kontroluje jenom toho, kdo nemá místenku, protože tam je to spíš jako v letadle, tam by nikoho nenapadlo jedna černo samozřejmě. Takže spíš jako, když se ti v omylem povede, že do toho vlaku nasedneš tak, že jako nemáš kde sedět, to znamená, že jsi to jako nerezervoval no. dopředu, což se mi teda stalo tou cestou do toho Busanu, tak přejedeš celou Koreu za dvě a půl hodiny, tak to jako vydržíš, Ale tak to je jediný, kdy, hmm. kdy po tobě jako zkoumají nějaký lístek nebo tak. No a jak a... se přiježdělo v rámci Soulu? V rámci Soulu no tak taxíkama, jo. taxíkama, metrem, a... metrem taky, že metro je tam jako zážitek. Mě teda někdo říkal, že to tam není vůbec jako intuitivní ty jejich aplikace na ty na tu hromadnou no, dopravu. Já jsem, já jsem, prostě strašně jako člověk, který má všude nějaký lidi svoje. Mhm. Takže já prostě na všechno mám prostě přátele a lidi, kteří se o mě postarají mhm. a musím teda říct, že kdybych tam cestoval sám jako bez pomoci, a kdyby, kdybych neměl všude Buď, buď to řeším tak, že si vezmu limuzínu s řidičem, to je úplně nejjednodušší, ale když bych jako sám jezdil po soulu metrem, jako úplně bez jakýkoliv pomoci třeba té mojí mm. kamarádky, tak si myslím, že by to dopadlo úplně šíleně, já se ztratím i v Praze. <laughs> takže, takže. Praža já nemám se nemám v Praze. úplně Ne, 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 v Praze se neztratím, ale jako všeobecně asi nemám vyvinutý Na Žižkově by tačín. se ztratil. Si myslím. Tak to je Orient, to není Praha. <laughs> takže já jsem celkově spíš, spíš jako, Uh, že nejsem, nemám dobrý orientační smysl, mm. si myslím. No. A třeba v tom vlaku ten průvodčí, co tam přijde, tak má krásnou slavnostní uniformu, no, slavnostní, prostě hezkou uniformu. Pokloní se celému tomu vagonu, všem těm lidem, všechny jako zkontroluje, jestli je všechno v pořádku. Musíš mít troušku dobře nasazenou, jestli mít pod nosem, mm -hmm. tak jako šeptem poprosí, ať si to jako srovnáš. A když zase odchází, projde ten vagon, tak se otočí a všem se zase pokloní. Mm -hmm. Pak zase za pár minut přijde paní, která má různý hadříky a různý dezinfekce a všechny místa, kterých se může kdo dotknout, tak, tak ošetří dezinfekcí. A to jsou věci, které jsem zažil třeba v Japonsku, ještě než byl nějaký kovit. Takže to jsou vyloženě hygienické věci. A pak chodí ještě jeden pán a ten řeší technický stav toho vlaku a všechno kontroluje. Hmm. A to je mezi každou zastávkou, že každou půl hodinu, hodinu v tom vlaku vidíš, tady to úžasné divadlo a ten má zase jinou uniformu. A ten teda taky hlídá ty roušky, aby byly dobře nasazený. A Případně, když jako vidějí, že jsi cizinec, což je tam pro ně jako úplně exotika, protože v Koreji není nějaký turismus nebo něco takového, tak, tak se snaží tě jako pomoct nebo poradit, nebo je jako zajímáš, nebo na tebe koukají. Hmm. Koukají na tebe prostě jako, jako na něco exotického, něco zvláštního. No tak obzvlášť, ty, když jsi jako vysoký, i když Korejci jsou teda zrovna vyšší než třeba některý národy, ale jsi vysoký blondiák, tak na tebe asi Korejky museli letět, nebo ne? Uh, jo, poměrně dost. <laughs> Když se zmínil tu roušku, tam teda pořád jsou ty jakoby po-covidové opatření? Tam jsou prostě covidové opatření. Jo, já ale, jsem teda ale, slyšela, že to jsou spíš doporučení než opatření, ale tím, že jsou vlastně Korejci tak disciplinovaní, tak to tam uh, jako nikdo no, nemusí. No, Jsou to doporučení, ale ve, ve vlaku nebo, nebo v, v metru nebo, nebo tak, tak tam tu roušku všichni mají a hmm. je to takový blbý nemít. Nicméně, když si jako sundáš, tak oni ty lidi se na tebe nedívají, oni se stydí se na tebe dívat. <laughs> a jenom ten průvodčí nebo někdo tak si dovolí ti jako něco tím. říct, protože oni nemluví moc uh, anglicky a když, když na tebe někdo jako chce ti něco říct, tak ti to začne říkat korejsky a začne to říkat jako pomalu, hmm. srozumitelně korejsky. <laughs> takže oni jako úplně nepočítají s tím, že se tam fakt jako objeví člověk, který tu korejštinu nedává. Takže doporučuju se trošičku naučit nějaký úplně základní věci. Jako, že fakt, jako říkám, v soulu to třeba asi jako problém není. A ještě mě překvapilo, že v té Koreji jako přece jenom ty lidi umí víc anglicky než třeba v Japonsku. Jo, v Japonsku tam jako v Tokiu není vůbec problém, že jo, tam umí anglicky každý nějak základně, ale na jihu Japonska tam jako fakt nevědí, jako tam je pozdravíš anglicky, a oni jako neví, neví mm. co ti myslíš a teď ti začnou něco japonsky říkat. Jo. Takže to ty Korejci v tomhle jsou víc intuitivní, ale je problém, když si třeba objednám pivo korejsky, tak vlastně, když tu korejštinu nikdo nezná, tak ono tě to zmate, protože. Oni mají tu věty, já když si Českou poprosím řeknu tři piva, tak, tak oni odejdou a přinesou je. Ale ty, když korejsky řekneš tři piva, tak uh, ta věta pokračuje tak, že on to zopakuje a zeptá se tě na to, jestli to jako chceš mm -hmm. a ty mu musíš znovu odpovědět. Mm -hmm. A oni mají v korejštině asi jako pět nebo mnoho různých jako forem a druhů toho, Uh, jak mezi sebou komunikou. jak mají komunikovat s někým, kdo je třeba jenom o něco starší. Jasně, jak toho vy, jako jak hmm. a, a těch druhů, toho, jak oni skládají ty věty, je strašně moc. Hmm. Takže ty, když se naučíš nějaký úplný základ, tak je hrozně složitý uh, jim nějak jakkoliv rozumět. A není to jako, že si zjistíš, jak se řeknou, jako tři objednáš a jsi v pohodě. Prostě nejseš v pohodě. Je to no fakt a ty klopikován. umíš ten základ nebo jsi tam využíval těch Já jsem kamarádů. Využíval hmm. kterou jako. Takže jako neumíš předpokládám. Prostě, hele základní znaky nějaký hmm. jsem se jako učil a prostě takový to co potřebuješ tak jsem se jako naučil tak jako jsem pochopil už kdysi dávno, když jsem se sám objevil někde v Kyotu v Japonsku hmm. a, a prostě zjistil jsem, že taxikářovi můžeš říkat cokoliv jakkoliv. ty mu řekneš jako místo, ulice, adres a on, a on ti odpovídá furt japonsky a něco se tě ptá a teď to hmm. jako teď oni jsou strašně jakoby uh, pokorný, slušný a oni tu slušnost nevypnou, protože jsi cizinec. Hmm oni v furt s tebou mluví tak by pokorně, slušně, jako kdyby mluvili s cizincem, který jim rozumí. Takže je to hrozně komplikovaný, protože ty fakt pak nevíš, jak reagovat. Takže musíš trošičku tvé řeč, jako aspoň základy se jako naučit. A on jim to dělá samozřejmě jako radost, protože oni jinak na nich vidíš jako hroznou nervozitu. Jak se koukáš na zadluženost v Jižní Koreji? Uh, hele, um, tady platí bohužel ten fenomen, který nechce, aby poslouchal nějaký z našich retardovaných politiků, že ty nejvyspělejší země na světě jsou zároveň nejzadluženější no. země na světě, to jsou Spojené státy, Japonsko, Jižní Korea a tak dále. Jsou to extrémně zadlužené země. Na druhou stranu si musíme uvědomit, že i třeba Japonsko to má postavení, takže oni dluží buď sami sobě, no. jo, nebo i Amer Amerika je zadlužená vůči americkým no. bankám, takže je to takový spíš jako koloběh peněz. Já nejsem ekonom, abych to tady nějak jako hloubě dokázal vysvětlovat, ale. Uh, prostě dá se říct, že ty, ty země si vybrali tu cestu rychlého růstu za to, že potom jakoby hmm. vydělají s přehledem na ten, na ten dluh a jim to prostě vychází. Hmm. Že to jsou země, jsou, které jsou jako, jsou to prostě lídři světa, že jo, to tak prostě je. Takže říkám, zadluženost v momentě, kdy si, když si prostě půjčíš objem peněz na něco, co ti vydělává víc peněz, než je, uh, než je úrok za ty peníze, tak je to samozřejmě správně problém je, že my si tady půjčujeme na něco, na co nevyděláváme a máme ještě k tomu inflaci a tak dále. No, takže, ale třeba takže... média často právě srovnávají zadluženost jako Čech a Jižní Koreje, to znamená určitě, to je, to je pro, to je pro tebe je samozřejmě pro nás je lichý hmm. model, protože taky jde o to, kvůli čemu, prostě říkám, kvůli čemu se ty země zadlužily, pokud se někdo zadluží kvůli tomu, že má vlastní jaderný program a prodává jaderné reaktory celým, hmm. po, celém, po země koule, jako to třeba dělají Korejci nebo jako to dělají Američané a tak dále, tak samozřejmě ta, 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 ta návratnost těch jejich peněz, nebo když máš vojenský program, když Američani vyrábí F35, tak samozřejmě, že to je zadlužený, zadlužený projekt, který, v který mají peníze banky. Ale když se podíváš na tu výnosnost těch investic, který ty Američani, ty Japonci, ty Korejci, kteří dokážou si tyhle věci dělat, nebo Hongkong, když se podíváš, tam oni, oni, mají investice, které dělají jako 30 za rok. Jo? Oni postaví mrakodrap, který se prostě vrátí, který si půjčí a ten mrakodrap se jim zaplatí za 4 roky nebo za 5 let. O tom my že můžeme nechat jenom snít. Takže říkám, aby to nikdo nebral jako všeobecný návod, protože tady pan Fiala pan Babiš nás tady rekordně za začali zadlužovat kvůli něčemu úplně jinému, hmm. ne kvůli investicím, ne kvůli návratnosti. Takže ano, možná, že je ten problém dožené, a je právě proto, že Čína hmm. začíná strašně růst, hmm. ale rozhodně to nebude tak, že by byly v nějakém jako nějakým extrémním problémům, že jsou hmm. jako strašně efektivní a všichni máš pocit, že jim pracují 16 hodin denně. Když jsme u těch financí, Filipe, můžu se tě poslední otázku zeptat, ale nemusíš na ně odpovídat, kolik tě taková sranda stála. Tak nějaký 100 tisíce, to jsou vždycky. No, to je... A přitom se tam ale nejel dělat biznis. v Japonsku jsem dělal business. Jako jižní okay. která byla spíš jako abych politicky nasál tu, hmm. uh, tu atmosféru, abych i třeba pochopil hmm. tu zemi, i, i, třeba v nějakých politických souvislostech, abych, jako, abych poznal to, co je, Super. to, co je jako takovýhle progresivní fenomén ve světě. A my ti moc děkujeme, že to s náma sdílíš. Dneska jsme se úplně nedostali k opoleckým historkám, ale třeba se k ním dostaneme příště, protože už příště nás čeká Japonsko, ve kterém trávil Filip Silvestr. No a možná se také dozvíte, jaké uh, silvestrovské přání jsme si s Filipem navzájem posílali na Silvestr. To nevím, jestli můžeme zveřejňovat, <laughs> ale posílali jsme si plno zpráv. Mějte se krásně a ptejte se Filipa na Japonsko už příště. Děkuji, nashledanou.